z Wall Streetu. Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřesla. Začala hádat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si? Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou fenkou? Don ji chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru. Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy. Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Pamatuješ nějakou podobnou noc? Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou k likvidaci. Nějaký podmáznutý politik. Zuřila bouřka a my jeli někam na předměstí, kde jsme ho měli odpravit. Světla moc nefachali, takže jsme jeli prakticky po tmě. Přijeli jsme k baráku a chystali jsme se na to vlítnout, když se najednou zablesklo. A na zlomek vteřiny jsem na předzahrádce viděl jeho hlavu. Jen tam tak ležela, civěla, odseknutá u krku. Ale ne, tomu nevěřím. Ten samý večer už tam byla nějaká jiná parta. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Paulimu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátele na farmě severně od města. Paulí dohlídne na přesuň náklaďáku se zbožím, ale chci, aby si jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to dovezte v jednom kuse, Tome.
Don už si jednu bednu rezervoval. Tahle kára je tvoje, jestli chceš, Tome. Díky, Ralfe. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morel nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. Opatrnosti není nikdy dost. Čau ráno. Jasně. The heavens have opened, folks, and we're experiencing some adverse effects across the municipal area. A large storm front, not expected to arrive for several days, hit Lost Heaven late this afternoon, releasing a deluge of rainfall on the city. If you've been out in the last couple of hours, you don't need me to tell you. There are reports coming in of a number of traffic accidents attributed to the downpour. With Bender Policisté v potížích. Potřebuji okamžitou pomoc. Ani hnout! Děkuji, pane. Dostaň z něho něco navíc. Pak se rozdělíme. Je na tebe hodnej. Díky za spolupráci, pane. Žádný Pokuta udělena. Vraťte se k hlídkování. In addition to the problems we've been hearing of on the road, air traffic in and out of the city has been suspended by order of the aviation authority. All scheduled flights departing Lost Heaven International have been grounded, and those scheduled to arrive into that airport have been canceled or diverted elsewhere. Now, as bad as that may sound, the latest report from the weather service that I've just been handed states that although the rain is heavy at this moment, and that all warnings should be heeded, the storm isn't expected to last all that long. Certainly, it doesn't seem like it will be anything like the big one of 1927. High winds are pushing the storm over us at quite a rate. We will, of course, keep you informed with news on the hour. But before I return you to our musical programming, let me reiterate that the Lost Heaven Police Department strongly advises against motor travel at this time. And on a personal note, I advise staying with your family, friends, or loved ones and waiting out this dreadful storm in the warmth of the home. That's all for now. Some music will be along shortly, and I'll be back to check in with you later. Thank you for listening. Empire Bay is no longer out of reach thanks to Blue Heron Airlines. Visit Lincoln Park, see the grand upper bridge, and marvel at the Alba building. Blue Heron operates 4 flights each day, flying out of Lost Heaven International. Contact your travel agent for scheduling and reservations. It's just about that time, ain't it, folks? Time to line up a big break red and let the troubles of the day go up in smoke. Big Break and Lost Heaven Radio help you take a break from it all.
Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přebírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naložej autáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kaňout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Paulí. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal bola. Bože, už za tohle by si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořálku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady. Pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Dneska tady někdo čekal. Platíme chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Je to tu opuštěný. Do jaký prdele si se schoval? Čau, kámo. Panebože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holt to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Honem sem! Mám ho v koutě! V tomhle městě není pro hňupy jako ty. Hej, tady! Ať mě ten chlap nechá. Teď... Nažer se tohle! Ježiši, to ne!
Tady! Se spolu provětráme. Dostaňte ho mezi sebe! Jasně dost pracovnicí to bolí, že? Tady nic. Tohle se mi vůbec nelíbí. Byla to léčka. Hej! To jsem já. Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Vsadím se, že ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jediný kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojení jsou slušně. Většina cajtů z Lost Haven je proti nim prd.
Viděl jsem ho! Jo. Pohraničníci dělají... pro Morela špinavou práci. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojení jsou slušně. Většina cajtů z Lost Heaven je proti nim prd. Něco takového mohli čekat. Prakticky si to zaslouží. Je po mně! Náš chlap to dostal! Sejně! Dostal jsem tě! Jo. Pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. Tome! Tohle musíš vidět! Pane bože. Myslím, že Kanaďany jsme našli. Vidíš tam sama? Ne. Tak aspoň něco. Bastardi.
něco je, Tome. Nechci. Prosím. Nemůžu. Mami. Mami. Sejměte je! Jdi sebou a schovej se! Ten hajzl mě střelil! Vyřídili jsme je! Tak honé, pojď! Ještě jsme ani pořádně nezačali. To je sám! Co se děje? Tome! Sam to koupil! Kurva, chlapi! Tome! Opřete se do toho! Musím si nabít! Kde se tady všichni pořád berou? Naházejte na něj plameny! Oheň už letí! Koukni na to! Do hajzlu! Ohnivá bomba! Vidím tě! Granát! Jednoho centrové! Pozor! Naházejte na něj plameny! Házím na tebe oheň! Vidím ho! Dostaňte ode mě, ty chlapi! Jeden z nich je těžce zraněn. Kurva, chlapi! Opřete se do toho! Za tebou! Přišel jim novej člověk! Ten bude hořet! Já ho zapálím! Ha! Došle mi náboje! Kryjte mě! Dostaňte ho mezi sebe! Dostali mě! Utíkám do kryje! Molotov! Mě ten chlap nechá! Ode mě pryč! Spalte ho! Já ho zapálím! Kryju se! Kryjte mě! A máš to spočítat! Máka, bouchne granát! Krvácím jak svině! Ta stříkačka je moje! Tohle si beru. Je po mně! Běžím do krytu! Kryjte mě!
Díky bohu, musíme k němu. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedly? Koupil jsem to. Bože můj, to je krve. Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Jasně, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. Jo, to rozhodně. Odkud se všichni berou? Mám ho! Sejmi je! Tome! Po mně! Odkud se všichni berou? Sejmi je! Tome! Zakám na prázdno, musím zabít! Už jste mě dostal! Ať mě ten chlap nechá! Máme tady mrtvýho! Díky bohu, že jste mě našli. No tak to neskončuj to! Já fakt melu z posledního! Sej mi je! Jinak jsem mrtvej! Běžte na lepší pozici, běžte! Nabíjí! Dej si, běžím do krytu. Chytej! Molotov, strejte! Tak dělej, Pauli! Kde k čertu vězíš? Jdu do krytu! Nakrv se tohle! Je po mně! Ten chlap mě trefil!
Lezou po schodech nahoru! Společně! Co tady, Tome? Pomoz mi, Tome! Jsem na tom fakt bídě! Kriste, pane, to je bolest! Ježíši Kriste! A kde je ten zatracený nákladák? Sakra! Máme tu fízly! Drž je tam! Ještě chvíli! Jsem tu přímo na ráně! Pakám na prázdno, musím nabít! Jsou tady, Padněte mu do zad! Tome! Ty nás pozabíjet nemůžeš! Musím si najít krytí. Nepouštěj, je blíž! Tenhle už je načatej jak krvác. Dostaňte ode mě ty bastardy! Sej mi je! Nepouštěj, je blíž! Odkud se všichni berou? Mám ho! Sej mi je, Tome! Mám tě! Dostal se to! Došli náboje! Vidíte mě! Co? Už máš dost? Chytej! Molotov! Chytej! Běžím do krytu! Palivá bomba! Díky bohu, že jste mě našli. Vidimo! Dostaňte ho ode mě pryč! No tak Tome, skončuj to! Já fakt milu z posledního! Sejděte ho, než se do mě trefí! Sej mi je! Jinak jsem mrtvej!
trapí! Lezou po schodech nahoru! Nepomřu tady, Tome! Do hajzlu! Běžte na lepší pozici, běžte! Kryju se! Zajděte ho, než se do mě trefí! Pomoz mi, Tome! Jsem na tom fakt bídě! Kriste, pane, to je bolest! Ježíši Kriste! A kde je ten zatracený nákladák? Sakra! Máme tu fízly! Tu do krytu! Drž je tam! Ještě chvíli! Už jsem tě dostal! Jsem tu přímo na ráně! Dostal to! Ten je můj! Musím si nabít! Dneska tady cípnec! Jak mě ten chlap nechá? Sejměte ho, když nabíjí! Jsou tady, Tome! Běžte na lepší pozici, běžte! Vidím ho! Sejm je! Jinak jsem mrtvej! Sejm je! Jinak jsem mrtvej! Tady, Tome! Sejm je! Jinak jsem mrtvej! Odkud se všichni berou? Viděl jsem Sejm ho! je! Tome! Musím se schovat! A mám tě! Je po mně! Teď už se vezme, čilika! Je zraněnej! On ho sejmul! Díky bohu, že jste mě našli. No tak Tome, skoncuj to! Já fakt milu z posledního! Ne! Do prdele! Sejm je! Jinak jsem mrtvej! Bolelo to? Odkud se všichni berou? Mám ho! Sejm je! Tome! Mě ten chlap nechá! Jsi zraněnej, že jo? Po mně! Musím si nabít! Do krytu! No tak, sejměte ho! Náboje! Trefil jsem ho! Ode mě pryč!
Odkud se všichni berou? Videj mi je, Tome! Na něj! Rozluč se, šmejde! Vykrvácej, ty šmejde! To se to skončí. Je rovnou po mně! To bolí. Na něj! Odkud se všichni berou? Viděl jsem je, Tome! Jdu do krytu! Pojď z mostu! Mám tě! Nebo mě! Odkud se všichni berou? Viděl jsem je, Tome! Na nic lepšího se nezmůžeš! Mám tě na mužce! Utíkám do krytu! Je přímo tam! Dej si! Molotov! Došli mi náboje! Kryjte mě! Dostali mě! Sejdi! Jinak jsem mrtvej! Jeden to! Rozstříleli ho! Obejděte! Ten chlap mě trefil! Lezou po schodech nahoru! Co tady, Tome? Tenhle už je nakřatej jak krvác. Odkud se všichni berou? Tady sej mi je, Tome! Díky bohu, že jste mě našli. Musím si nabít! Mám tě na mužce. No tak Tome, skončuj to. Já fakt smeru z posledního. Teď už tě to... Sej mi je, jinak jsem mrtvej. Ještě na lepší pozici! Kryju se! Vidím ho! Na něj! Líbí se ti to? Pakám na prázdno, musím nabít! Kryju se! Běžte na lepší pozici, běžte! Utíkám do krytu! Nepouštěj je blíž! Potřebuju krejt! S radostí! Ježiši, to ne! Přímo na mě! Nechám být celý zakrvácen! Co dělej, Pauli? Kde k čertu vězíš?
Kryjte mě, kamarádi! Lezou po schodech nahoru! Pošlem ti do márnice! Trefili mě! Lezou po schodech nahoru! Nažer se tohle! Jsou tady, Tome! Jeden z nich je zraněný! Pomoz mi, Tome! Jsem na tom fakt bídně! Kriste, pane, to je bolest! Ježíši Kriste! A kde je ten zatracený nákladák? Sakra! Máme tu fízly! Drž je tam! Ještě chvíli! Jsem tu přímo na ráně! Vyřízené! Sejmuji! Jdou po mně! Vyšmejdi! Došli mi náboje! Nabíjí! Sem je! Jinak tady nepouštěj, je blíž! Postrváci! Jdeme, kamarádi! Nepouštěj, je blíž!
Pane bože. Tony a Donny taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Tak pojď, kámo. Pojedeme domů. Potřebuju doktora, Pauli. Nekecej same. Hlavně mi tu nebreč. Držet. Dobrý. Však si dáme zase dokopy, bude to dobrý. Jasně. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Same. Někde tam vzadu. Bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome. Pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. To monstrum vzadu je obrovský! Kde sakra vzali takovej auták? Zej mi je, Tome! Tak do nich! Tak co, vy šmejdi? Jo, je v hajzlu! Kriste pane, kde se tu pořád berou? Pauli! Jsou moc blízko, tohle ne. Jo, mám nohu na podlaze. Sesásli jsme je. Věcí z Lácky Káry. To je průser, Tome. Máme je za prdeli! Daj společnost! Je po něm! Jen tak dál, Tome! Musíme jet, Pauli! Ta kára nás! Pauli, musíme! Taky umím řídit, Tome.
Sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Teď dobíjej! Teď! Sestřel ten kulomet! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď! Sestřel ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď, Tome! Dokud dobíjej! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Teď! Sestřel ten kulomet! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď, Tome! Dokud dobíjej! Teď! Sestřel ten kulomet! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Teď! Sestřel ten kulomet! Naraz mu tu střelbu! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď! Sestřel ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Teď, Tome! Dokud dobíjej! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Sej mi ten kulomet! Teď dobíjej! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď, Tome! Dokud dobíjej! Teď dobíjej!
Až budou dobíjet, sej mi tu věž! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď, Tome, dokud dobíjej! Teď, sestřel ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Teď dobíjej! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď, Tome, dokud dobíjej! Teď dobíjej! Sej mi to, až budou dobíjet! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Sestřel tu věž, Tome! Teď! Sestřel ten kulomet! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Teď dobíjej! Teď, Tome! Dokud dobíjej! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Teď dobíjej! Teď! Sestřel ten kulomet! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď! Sestřel ten kulomet! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Až budou dobíjet, sej mi tu věž!